Ahoj, jmenuji se Martin Dráb, vítám vás v Vatru Fitness v Ostravě, v mém domovském fitku a dneska si trošku zacvičíme. Před tréninkem jsem si zvykl na kombinaci těchto dvou produktů od firmy FA Nutrition, Napalm, který vás nakopne. Zároveň mi pomáhá soustředit se více na trénink, v kombinaci s BCAčkama a ochrana svalové hmoty před tréninkem, ideální kombinace.